Začnu hned tím, co čtenáře pravděpodobně zajímá v první řadě. A to, proč jste zvolil právě takovéhle téma. Proč jste si položil tu otázku, jak se žije za Zdmy Valdic, jedné z nejstřeženějších našich věznic. Tak moje první knižka byla Kriminalista s, s plukovníkem Markovičem, oddělení vyšetřování vražd. A pak já píšu po každý trošku jinou knižku, pak šla Sicilská kuchyně, záchranáři. A pak jsem napsal knihu o lásce, což oni říkali, že prostě jako lidi mají radši vraždy a ne červenou knihu. To je hrozný, no, a takový, ale... no to je prostě <laughs> jako takhle mě vydavatelství to, <laughs> a že ať napíšu zase něco o nějakých vrazích a tak, tak mě napadlo, že jako tomu nejblíže v těch věznicích. Tak jsem šel za panem generálem Dohnalem, který mě umožnil, že mě otevřeli věznici Valdice, která je u nás s Mírovem asi nejtěžší věznice. <laughs> No a tu věznici jsem začal navštěvovat tak dvakrát, třikrát do týdne, s tím, že jsem tam prostě dělal rozhovory s odsouzenýma a víceméně jsem se jich ptal, jak se jim žije, když mají ten a ten trest a jak, na co hmm. se těší, co dělají. A, tak jako. a do toho ještě jsem dal jako protiklad zaměstnanci věznice, takže tato kniha není jenom o, o odsouzených, ale zazníval, že žijí i zaměstnanci hmm. věznice. A ty mají zase jiný úhel pohledu. Hmm na to, co ty odsouzený tam prostě vykonávají za trest. Jak moc náročné to pro vás bylo z hlediska emocí? Přece jenom ti lidé jsou hodně různorodí, jsou hodně specifičtí a ty jejich příběhy nejsou vždycky úplně snadné na poslech. Hmm. Jak moc vám to třeba hrálo na emoce? Nebo jste Ale... byl spíš jako profesionálně v odstupu? Tak já jako, jako jsem, mě zajímá psychika člověka hmm. vůbec obecně. Jako proč někdo je takový, proč, ta, proč někdo je třeba zlej, proč někdo je hodný hmm. a Prostě víceméně je to asi daný geneticky, ale i, i, i třeba okolnost má výchovu a další mm -hmm. věci se na tom podílejí. A prvotní bylo, když jsem přišel do Validi, že jsem, že jsem prvotně je tam litoval, že oni žijou na malý, mm -hmm. no, na pár metrech, na malé celé. A je třeba doživotně nebo mm -hmm. 20 let nebo tak, jo. A že ty lidi tam vlastně e, takhle jako prostě strádají a to, ale pak jsem si uvědomil, co oni udělali. A vlastně jsem si uvědomil, já to píšu i v té knize, jo, že doživotně nejsou odsouzený jen, jen oni. Doživotně jsou odsouzený i, i třeba rodina, který někoho zavraždili, nebo mm -hmm. prostě ublížili ty rodiny a tak dále. Ty taky to musí mít celý život. Mm -hmm. Takže jsem to začal brát víc a víc profesionálně, což ředitel říkal, že jako to kvituje. Mm -hmm. jo, a pak já se nebojím těch lidí, kteří tam jsou, takže oni to více i více méně mm -hmm. z toho, jo, že prostě člověk je, jako, já jsem přirozeně asi trochu víc dominantní, a neskoumal jsem, co tam udělali, co pro co tam jsou, ale, ale prostě jak se jim tam žije, mm -hmm. Také to bylo. A myslíte si, že by třeba poznali, kdyby tam někdo přišel s vypočítavými úmysly, že by to vycítili a e, tomu člověku to třeba potom dali znát? No, tak asi určitě. Jo. Oni prostě mají jako... vycvičený na to asi. No, oni, oni, jednak ředitel říká, že že vysloveně. E, Cejtej, když třeba by začalo, docházelo k něčemu, že by třeba se připravoval nějakou revoltu nebo takový. Mm -hmm. A zrovna tak říkal zase oni, cítějí, ty odsouzené, jako mají takový city, když někdo se jich bojí, anebo prostě mm -hmm. je před nima a nebo mm -hmm. tak jo, tak oni si pak mm -hmm. jako prostě jsou daleko silnější. Je to, je to přeci jenom takový něco, tím, že člověk dlouho někde zavřený, tak začíná mít takový ty ty zvířecí, zvířecí instinkty. Mm -hmm. Vysledoval jste během těch rozhovorů a setkání, jak vlastně člověka zdeformuje dlouhodobý pobyt v odnětí svobody ve věznici. Našel jste nějaké už deformace, změny v těch lidech? Já, já si myslím, a celkem jsem to konzultoval s, s doktorem. i tam s doktorem, tak jako určitě dřív stárnou. Mm -hmm. ty, lidi, ty lidi tím, jak jsou prostě v jednotvárném režimu, jako tím asi, že jsou v té v celé a je, jako se tam odbývá furt takový ten stereotypní život, tak, tak, to prostě napomáhá tomu stárnutí člověka jako, jako jak psychickému, tak fyzickému. Někdy až kapatý jo, a prostě tam záleží hodně na psychice člověka, jak je ten člověk, ten odsouzený, silný a podle toho taky dokáže překonávat ty věci. Mm -hmm. Na závěr tohoto krátkého rozhovoru našeho vás poprosím, abyste budoucím čtenářům své knihy něco vzkázal, co byste jim chtěl vzkázat nebo popřát k četbě. Tak chtěl bych jim popřát, aby se jim ta knížka dobře četla. Je, je psaná částečně beletristicky, je tam vždycky vykreslen ten příběh, co se vlastně stalo, pak je tam rozsudek. Pak je tam, já jsem nepřikročil k rozhovoru, jo. mně přijde, že rozhovor by asi odváděl pozornost, aspoň si to myslím, tak jsem udělal, že to je mi vždycky spověď toho člověka. To znamená, ten člověk se spovídá z pocitu a nějak se mu neusměrňoval, jo. jestliže chce mluvit o tom, co proved, nebo nechce mluvit, nebo jestliže chce mluvit o tom, z čeho se těší, co, co prostě ho trápí, z čeho má radost, mm -hmm. jo. A tak, tak si to tam ten člověk vypoví. Jo. A ono to pak i ukáže charakter toho člověka, jaký on vlastně je a proč a co se stalo a proč to udělal. Mm -hmm. Já vám moc děkuji za tento rozhovor a přeju vám, ať se vám co nejlépe daří. Děkuji moc krát. Pokud se vám video líbilo, klikněte na logo a dejte odebírat. A další videa od nás naleznete tady. Jo, a tady.